aby také přišel k mandátovému výboru. Mandátový výbor prověřil výsledek voleb a prověřil nového kandidáta a usnesl se. Zkontroloval zápis, mandátový výbor zkontroloval zápis o výsledku voleb do zastupitelstva městské části Praha 13 ze 7.10.2018 a potvrzuje, že náhradníkem volební strany, která zaznamenala zánik mandátu, je pan Zdeněk Sirotek. Mandátový výbor konstatuje zánik mandátu člena zastupitelstva městské části Praha 13 podle paragrafu 55 odstavec 2 bod B zákona číslo 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstv obcí v platném znění Rudolfa Vejdy na základě jeho rezignace. Zároveň jménem mandátového výboru oznamuji vznik mandátu pana Zdeňka Sirotka, náhradníka téže volební strany a téhož volebního obvodu z voleb do zastupitelstva obce v roce 2018 podle paragrafu 56 odstavce 1 zákona o volbách do zastupitelstvech obcí v platném znění. Děkuji. Děkuji, pane předsedo, a nyní dovolte, abych přečetl slib zastupitele městské části. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu městské části Praha 13 a jejich občanů, řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Děkuji, čili ověřovatelé byli zvoleni a v tuto chvíli bychom zvolili návrhový výbor. Dovolím se navrhnout pana zastupitele Bodysuda, pana zastupitele Provazníka a paní zastupitelku Janovskou. Má někdo něco k tomu nebo doplnění? Nevidím, zatím zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je zdržel?
33 pro, 1 se zdržel, 0 byl proti. Děkuji. Poprosím návrhový výbor, který byl zvolen, aby zaujal svá místa po mé levé ruce, za si tak končí hlasování, budeme pokračovat v jednání. Zaujal svá místa. V tuto chvíli bychom přikročili ke schválení programu, který jste dostali v řádných termínech, není žádné doplnění nebo vyškrtnutí. Má někdo něco k návrhu programu? Nemá, budeme hlasovat po zaznění kodového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 32, nikdo proti tomu, kdo se nezdržel, program byl schválen, budeme postupovat podle řádně schváleného programu. Volič číslo 1 je zánik mandátu člena zastupitelstva pana Rudolfa Vejdy a vznik nového mandátu člena zastupitelstva Zdeňka Sirotka. Má někdo něco do rozpravy k tomuto materiálu? Nemá, po zaznění kodového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je standardní materiál rozbor hospodaření městské části Praha 13 za první pololetí roku 2022 a všichni závěrka Praha 13 za první pololetí roku 2002. Hospodaření městské části první pololetí skončilo přebytkem výši 82,5 milionů korun. V prvním pololetí nebyly žádné závažné skutečnosti s podstatným vlivem na rozpočet. Dále bych chtěl zdůraznit, že jsem zaznamenal informaci, že městská část má nějaké dluhy a podobně. Městská část nemá ani korunu dluhů, rozpočet je vyrovnaný a nikomu nic nedlužíme. Příjmová stránka rozpočtu byla naplňována daňovými příjmy, nedaňovými příjmy, investičními příjmy a transfery. Celkové příjmy byly schváleny v částce 448,2 milionů korun a příjmy byly navýšeny o částku 593,2 milionů korun. A skutečné plnění dosahlo výše 281,2 milionů korun. Daňové příjmy byly naplněny do výše 14,2 milionů korun. Nedaňové příjmy byly plněny ve výši 6,3 milionů korun. Investiční příjmy byly plněny ve výši 10,3 milionů korun. Tam nejvýznamnější částka bylo 10 milionů korun od firmy Trigema, která staví paprsek nebo na místě paprsku a byla s nimi uzavřena smlouva, kdy oni dali 10 milionů korun a za to se rekonstrukturuje a rozšiřuje dům dětí a mládeže Chlupova, čili byla uzavřena smlouva, která je řádně plněna nebo byla řádně naplněna. Přijaté transfery byly plněny ve výši 250,3 milionů korun. Výdaje rozpočtu celkové čerpání dosahlo výše 198,6 milionů korun, neinvestiční výdaje byly čerpány ve výši 164,8 milionů korun, investiční výdaje byly čerpány ve výši 33,9 milionů korun. Většina vynaložených výdajů směřovala do oblasti školství, sportu, to bylo 63,4 milionů korun a na zajištění chodu úřadů s výkonem státní správy zhruba 75 milionů korun. Významný byl podíl výdajů směřující do oblasti životního prostředí, to bylo necelých 20 milionů korun a sociální a kulturní oblast tam směřovalo zhruba 18,1 milionů korun. Zároveň dále budeme oslovovat jednotlivé sportovní a kulturní spolky, protože z důvodu energetické krize chceme, aby při rozdílu těch energií a ceny energií z minulého roku a z letošního roku, tak bychom chtěli jako radnice tento rozdíl jim refundovat.
do maximálně však do výše 50 000 korun pro jednotlivý spolek. V průběhu prvního pololetí byly z prostředků prodeje bytových jednotek čerpány částky na jednotlivé akce schválené zastupitelstvem městské části, je to v tabulkách označených UZ 12. Fond rezerv a rozvoje byl 18,5 milionů korun, v prvním pololetí prostředky fondu byly čerpány na úklid ploch a černých skládek, modernizaci osvětlení Běhunkova, mateřské školy Běhunkova, oprava historické kartejnické cesty. Čerpání sociálního fondu probíhalo taktéž dle zásad. Středisko sociálních služeb, tam bylo to hospodaření podle upraveného plánu, neinvestiční příspěvek od nás jako zřizovatele byl čerpán ve výši 3,6 milionů korun, výnosy z hlavní činnosti byly 9,2 milionů korun a náklady taktéž 9,2 milionů korun. Výnosy do prvkové činnosti byly 206 tisíc korun. Dosažený výsledek zisk je 17 tisíc korun. Celkově výnosy z darované činnosti za první pololetí roku 2022 dosahují 43,5 milionů korun, náklady 14,5 milionů korun. Za první pololetí letošního roku skončilo hospodaření zdaňované činnosti městské části ziskem ve výši 29 milionů korun. Tolik stručně úvod materiálu rozboru hospodaření a otevírám tomuto bodu rozpravu. Uzavírám, pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Je to věc, na kterou bych se mohl zeptat bude, nicméně, jelikož to zde bylo zmíněno, tak ať navážu, mluvilo se zde o rekonstrukci Chlubova, kdy bude hotová, jestli stíháme školní, nebo už byla kompletně hotová. Děkuji. Pokud myslíte Dům dětí a mládeže, tak mělo by být hotovo v říjnu. Normálně ten prostor nebo ten objekt funguje, protože jsou tam otevřeny ty postranní vstupy a dělá se nová recepce a nový přístupový systém. Je to samozřejmě mírně nekomfortní, ale stihneme to do příštího měsíce s tím, že se můžete zeptat, proč se to nedělalo přes prázdniny, ale protože procházíme standardními zákony o zadávání veřejných zakázek, tak jsme museli standardně vypsat výběrové řízení a ty termíny, které tam byly, tak se nám takto nahromadily. Jinak se samozřejmě vždycky snažíme i školy a školky, aby byly dělány o prázdninách. Nicméně ne vždy se to daří. Děkuji. Paní zastupitelka Drahová. Dobré dopoledne. Já se taky vlastně hlásím i kvůli tomu, že to považuji asi za nejdůležitější tisk toho dnešního zastupitelstva, jinak určitě, že budeme řešit dost technikálií, ale chtěla jsem se zeptat, tady je teda přebytek 80 milionů a hodně byl způsobem tím, že se ještě nečerpaly různé dotace. Někdy je to asi jasné, zažijeme tuto věce jinak, třeba tak se budou konat na podzim, ale jenom když zůstanu u těch sociálních, v té sociální oblasti, tak tam vlastně nebyl čerpán zatím transfer asi 4 miliony 800 tisíc. A jsem se chtěla zeptat, jako, jestli se s tím počítá, nebo jaká je příčina toho. A zároveň, protože vlastně já už asi nechystám a na tomto zastupitelstvu více hovořit. Je to moje poslední zastupitelstvo, vlastně nebudu už kandidovat v tom příštím zase na to příští volební období. Tak si jenom u tohoto tisku dovolím říct, že zatím v těch posledních letech jsem považovala jako za nejdůležitější takový ty střety ohledně toho, jak se bude rozvíjet městská část, kde se co bude stavět, nestavět, tak mi přijde, že přichází časy, kdy se tady bude řešit především to, kde uspořit. A vlastně asi, kdybych to byla dál, tak bych se věnovala, tak by mi přišla jako nejpodstatnější právě rozebírat tyhle ty tisky a hledat ty úspory, které tam nebo určitě nějaký jsou. A možná se i pod tím tlakem ekonomicky budeme vracet k takovým těm prostě evergreenům, jako co nám přináší, co nepřináší kozel, televize Prahy 13, třeba i taky ušetřit na veřejném osvětlení, kdy prostě si myslím, že některé části tady Prahy 13 jsou možná už dnes přesvětlené.
ale to budou diskuze v tom příštím období. Takže já jako teď jsem si jenom chtěla zeptat, jak to vypadá s těmi dotacemi. Tak samozřejmě ty dotace my to budeme čerpat v průběhu toho následujícího pololetí. Bude to dočerpáno, pak bych jen navázal, chtěl bych zdůraznit, veřejné osvětlení spravuje technologie hlavního města Prahy. My tady jsme jednou žárovkou na veřejném osvětlení. To znamená, že na to absolutně nemáme v tomto žádný vliv a budu jenom podporovat to, aby technologie hlavního města zřídila levnější, ekologičtější osvětlení. Samozřejmě vždycky je to střed dvou táborů, někdo se bojí večer jít od metra, chce mít rozsvíceno, někdo zase říká, že je potřeba vidět na hvězdy, jako na věku, že jsme ve Splitu a koukáme na hvězdy nad mořem a podobně. Takže to jsou vždycky samozřejmě dva pohledy, někdo se cítí bezpečný, když se svítí, někdo chce mít tmu, ale každopádně městská část nesvítí nikde, protože my nic takového nezřizujeme. A jinak tam ty finanční prostředky samozřejmě budou v příštím pololetí dočerpány a pokud byste chtěla detailnější informaci, tak vám samozřejmě odpoví paní vedoucí sociálky nebo pan tajemník. Děkuji. Technicky paní zastupitelka Drahová. Jenom k tomu osvětlení, já jsem vlastně vycházela z toho, že tady v kapitole 08 hospodářských, tak vlastně na tam je neinvestičních výdajích je udržba provoz veřejného osvětlení v centrálním parku. No, takže to byla ta moje, proto jsem to jako vlastně říkala. Omlouvám se, moje chyba, je pravda, že to jediné osvětlení, které je přes centrální park od mateřské školky té dřevěné, od stanice metra Lužiny směrem k Nové kolonii, tak to platíme my, ale tam naopak jsou vždycky požadavky, aby to svítilo pokud možno furt, protože celá řada lidí chodí přes ten centrální park do Nové kolonie a nechce chodit pod mě, ale omlouvám se za tuto chybu, vypadlo mi to, ano, toto je veřejné osvětlení, asi to jediné, jestli to říkám správně, nebo možná ještě, máme někde něco ještě, paní Uramová? V Galejském parku, ale to jsou všechno smlouvy právě z technologií Praha. Oni to od nás nepřevezmou jako stavbu, to znamená, že my když ho zrealizujeme, tak uzavřeme svou smlouvu a musíme platit za odběr. Ale na druhou stranu dobrý nápad, tam bych se možná podíval na to, můžete oslovit, když ta technologie hlavního města, jestli tam jdou nějaký úspornější žádovky, nebo jestli tam jsou úsporné, já nevím, to skutečně nedokážu říci. Děkuji. Tak, má ještě někdo něco v rozboru hospodaření? Nemá, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo prosím pro, proti, zdržel. Pro 24, nikdo proti, zdrželo se 10, děkuji. Rozpočtové změny za měsíc květem, červen 2022, tam komentářích máte, že došlo v navýšení toho rozpočtu cca 106 milionů korun, zejména se jedná o přijaté transfery, dotace, byli jsme úspěšní v jednotlivých žádostech, zejména na hlavní město Prahu. Chtěl bych všem těm zainteresovaným, kteří se na to podíleli, velmi poděkovat. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zazvonění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. A 24 pro, proti, nikdo zdrželo se 10. Děkuji. Dalším bodem je pomoc Národnímu parku České Švýcarsko. Budu vás upozornit, nebo nebudu sám dlouze uvádět ten materiál, se všichni víme, co se tam stalo a snažíme se jako městská část této lokalitě pomoci. Akorát si prosím opravte v poslední větě důvodové zprávy, je to variabilní symbol 5512, ale je to variabilní symbol 5269. My jsme to vykomunikovali se starostou přímo Řenska, protože to je speciální účet a pod tímto variabilním symbolem jsou to přímo peníze na ten národní park jako takový, čili oni to nemůžou použít na, já nevím, jiné investice v rámci obce, je to přímo řízený účet na tento
na tento účel. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat o pozměňovacím návrhu signálu, takže jsem pro, je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je informace o zhodnocení finančních prostředků, jinými slovy standardní materiál, vidíte, kolik máme v jednotlivých bankovních ústavech a jakým způsobem jsou finanční prostředky uročeny. Takže znovu pro ty, kteří netuší, nevědí, městská část není zadlužená a má standardní finanční prostředky na svůj provoz. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zazněním zvukového signálu. Kdo prosím pro, proti, zdržel. Pro 33, nikdo se nezdržel, budeme hlasovat jeden. Další bodem je vybudování venkovní posilovny v Dalejském parku. To je ten park, jak jsme zmiňovali, že tam i vlastně máme tady to osvětlení. My jsme byli úspěšní při získání dotace na skatepark, který budujeme na Lužinách. A zároveň ty finanční prostředky, které jsme ušetřili, bychom chtěli znovu dát do nějaké sportovní aktivity. A jeví se nám jako prospěšné a dobré vybudovat venkovní posilovnu a cross-tréninkové vybavení v Dalejském parku. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pane zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já mám dotaz s tím, nebo je po analogii, když navážu s skateparkem, s tím byla konzultována podoba tohoto prostoru, tedy jakéhosi tréninkového prostoru na cross-training. Děkuji. Jestli je tu paní vedoucí Bříková, ano, prosím odpovědět. Dobrý den, tak záměr vybudovat venkovní posilovnu v Dalejském parku byl už v původním projektu, kde byla i dětská hřiště, bohužel pak kvůli snížení dotace, tak se park vybudoval pouze zatím v dílčí části. A když se nabídla možnost se pobytom vrátit to, ten operát, který tam byl původně zamýšlen v projektu, tak jsme to využili. Konzultovali jsme to s firmou, která se zabývá výrobou těchto prvků a současně jsme to konzultovali s uživateli parku, kde nás oslovili vlastně obyvatelé okolní, kteří tam chodí a kterým tady v tom parku tady vybavení chytilo. Děkuji. Dále to bylo samozřejmě s panem místostarostou Zemanem konzultováno, protože on se cross-trainingem velmi zabývá. Tak, má někdo něco k tomuto bodu ještě? Nemá, budeme hlasovat o vlastním zvukového signálu. Prosím pro, proti, zdrželo. Proti nikdo, nikdo se nezdržel. Děkuji. Tak, teď pan místostarosta si uvede svoje materiály. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já než budu si zatajnovat cross parku, nebo respektive jak se to tam opravdu má udělat, tak se tady dovolil uvést některé materiály. Většinou jsou to materiály standardní, které potkáváme na každém zastupitelstvu. Takže pod číslo 7 je smlouva o řízení věcného břemene pozemku 154 Třebonicích, takže důležité na to důvodové zprávy, takže otevírám rozpravu. Nikdo se nehlásí, končím rozpravu, nechám hlasovat, že prosím pro, proti, držel se. Takže pro 33, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, jeden nehlasoval. Přikročíme k materiálu číslo 8, smlouva o řízení věcného pozemku katastrálním území Soruky, plynárenské zařízení VTL plynovodu. Máte opět popsáno v důvodové zprávě, je to standardní materiál, otevírám rozpravu.
Končím rozpravu, děkuji, kde nechám hlasovat, kde pro, proti, držel jsem. Pro 31, nikdo byl proti, nikdo se nedržel. Děkuji. Materiál číslo 9, opět smlouva o smlouvě budoucího řízení věcného břemene od EVRO Rada 2. Opět popsáno v důvodové zprávě, takže se otevírám rozpravu. Nikdo se nehlásí, dávám hlasovat. Prosím, kdo je pro, proti, zdržel se. Pro 34, proti nikdo, nikdo se nezdržel, děkuji. Dále je bod 10, smlouva o smlouvě budoucí, obdobný materiál, úplně totéž v podstatě, takže otevírám rozpravu. Nikdo se nehlásí, končím rozpravu, kdo je pro, proti, zdržel se. Pro 33, proti nikdo, nikdo se nezdržel, děkuji, materiál přijat. Materiál 11, opět v zásadě stejný materiál jako ten předchozí. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, kdo je pro, proti, zdržel se. Pro 34, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dále materiál číslo 12, vykoupení pozemků zastavenými stavbami a komunikacemi. Standardní materiál, který bývá běžný na zastupitelstvech, tak vykupujeme tak, jak to jde za sebou. Je to věc, která je běžná, takže nebudu tomu nic dále se šířit do důvodové zprávy, takže otevírám rozpravu. Končím rozpravu, kde je pro, proti, zdržel se. Pro 33, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Materiál číslo 13, cestina vlastněna pozemku za pozemky. Popsaná katastrální čísla, vše důležité máte v důvodové zprávě, takže otevírám rozpravu. Děkuji, končím rozpravu, nikdo se nehlásí. Kde prosím pro, proti, zdržel se. Pro 33, proti nikdo, zdržel se jeden. Děkuji, materiál je přijat. Dále otevírám bod číslo 14, revokace usnesení, předání technického zhodnocení komunikace Jánského Tlumačovského odejmutí pozemku. Konečně se nám podařilo předat tu hotovou část toho parkoviště na těchto pozemcích TSK, takže to považuji za dobrý výsledek a za úspěch, protože to trvalo poměrně dlouho. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, děkuji, kdo je prosím pro, proti, zdržel se. Pro 34, proti nikdo, nikdo se nezdržel, nehlasoval také nikdo, takže mám tady odpět, děkuji vám. Bod 15, mluvou vědění věceného běmenek pozemkům ze společností PRE, opět standardní materiál, který je rozpravu. Děkuji, končíme rozpravu, kdo je prosím pro, proti, zdržel se. Pro 33, nehlasoval jeden, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Děkuji, dále. Tím končím blok materiálu mnou předkládaný a myslím si, že vzhledem k počtu materiál od času jsem podstatně úspěšnější, než se dostal bude předchozích a teď bych mu s dovolením předal vedení diskuze odboru 16. Děkuji vám. Pan místo starostovi vyšel kroz trénink a nezmachuje. Tak, 16. zpráva uvolnění usnesení, standardní materiál předsedkyní kontrolního výboru, teď dělám rozpravu, končím rozpravu. Kde je prosím pro, proti, zdržel. Pro
27, proti 0, zdrželo se 7. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace. Končí? Ne. Tak pan zastupitel Kolář, pak pan zastupitel Koudelka a potom máme přihlášeno asi občana, že jo? Takže jmenuji to v tomto pořadí. Pan zastupitel Kolář, pan zastupitel Koudelka a potom návrhový výbor. Děkuji. Dobré dopoledne. Já bych měl pouze takovou drobnost na závěr volebního období. Já jsem si všiml při prvním zastupitelstvu, jak vlastně máme před sebou ty cibulky s jmény a s názvem klubu, že vlastně jediný, kdo tam má vysokoškolský titul, je pan starosta. Já jsem taky sice inženýr, ale nějak jakoby na tom netrvám. Chtěl jsem to vytrhovat na začátku, protože cibulky jsou vytisknutý, tak jenom příště, až bude nový zastupitelstvo, jestli by to mohlo být unifikovaný, máme tady lidi z Pernutrátem, z Velkým Pernutrátem, určitě mi to škoda nevyužít. A nebo jestli tam je o to, že si to zaslouží jenom SO Imer, jako co zvládá ten navazující studium nějak jako bezkrátce, to tak taková pravda. To je správně samozřejmě. Uvěděl jste se. Já jsem si vzpomněl. Zatím si to dopište dušky má, a příště se tu sejdeme, tak to napravíme. No. A jo, zase paní Šutrová, vy jste se mi chtěla zavničit, co jo? Sorry. Pan zastupitel Koudelka. Já bych se chtěl zeptat, nevím teda upřímně, jestli je to interpelace spíš na pana místo starostu Romana nebo na paní radní Plesníkovou. Chtěl bych se dostat a zeptat. Obyvatelé městské části, minimálně starší starých studůkách, si všichni toho, že vlastně zmizelo dětské hřiště na návsi ve starých studůkách, konkrétně to jakoby ulice v Brance. A já jsem zaznamenal, že ho teda ty hřiště prvky nikdo neukradl, ale byly vlastně přesunuty takže do Cebonic, s čím byl náklad ve výši asi 180 tisíc korun pro městskou část. Chtěl jsem se zeptat, z jakého důvodu to dětské hřiště, které tam bylo vlastně úplně nově, bylo tam tuším, že rok, kdo, možná ani to ne, z jakého důvodu došlo k přesunu těch herních prvků od tamtud pryč. Zaznamenal jsem, že k tomu přibyla nějaká petice, která se toho týkala, nicméně to jsem také se dozvěděl, tak kde jiný podepsali, že všude tři lidé, takže mě vlastně zajímalo, z jakého důvodu se městská část rozhodla vlastně kompletně nové dětské hřiště přesunout někam jinam. A vynaložit na to vlastně ve výsledku nepříliš nízké prostředky, to ve chvíli, kdy se bavíme o tom, že to rozpočet je poměrně napětý. Děkuji. Tak, děkuji. O té situaci samozřejmě vím. Na začátku bych chtěl říci, že nedošlo k zmaření jediné koruny, protože my jsme tu kouzačku, která tam byla ten herní prvek, tak jsme dali jinam, čili nebyly vynaloženy ty prostředky zbytečně, ale ukázalo se. Je samozřejmě, co člověk po názor. V minulosti na tom místě měl místní občan pronajatý ten pozemek a měl tam slepice, kohouty a nějaké hospodářství a byly poměrně začínající stížnosti, že to tam páchne a podobně. Tak jsme tu smlouvu vypověděli a řekli jsme, co s tím asi udělat. Uděláme tam veřejný prostor, včetně lavičky, hřiště a podobně. Ukázalo se, že ti lidé, kteří tam bydlí, a oni jich není moc, oni jsou asi 3 nebo 4, tak si začali stěžovat na hluk, který to tam způsobuje, čili jsme vyhodnotili, že to asi opravdu nebyl nejlepší nápad umístit to tam na to místo, proto jsme herní prvek odsunuli, ale jinak lavička a ty další věci tam zůstaly, výsadba samozřejmě a podobně. Ale je pravda, že prostě se ukázalo, je to stejné, jako když jsme v dobře míněném nápadu plánovali biotop na Kralijském parku. Plánovali jsme biotop, všechno bylo namalováno, občané se sdružili a řekli, že to tam prostě nechtějí, a biotop tam není. Ale pak je celá řada jiných lidí, kteří nebydlí přímo u toho Ralijského parku, aby o to by chtěli. Takže to je prostě rozhodování. Tady se to úplně hned nepovedlo, ale chci říct, že nedošlo k žádnému zmaření investice, protože ta kouzečka funguje akorát i jinde. Tak, pan zastupitel Koudelka.
Děkuju. A já se omlouvám, ale to není pravda, že nedošlo ke zmaření žádné investice. Ten přesun nastal 180 tisíc korun. Kdyby jsme ten přesun neprováděli, tak jsme ušetřili 180 tisíc korun. Za druhé, poněkud mě překvapuje situace toho, kdy na návsi, to znamená v místě, kde se hluk dá očekávat, je tam standardní součást té obce, tak se někdo ze sousedů vymezí proti nově postavenému hřišti. Městská část neudělá nic jiného, než řekne, no jo, na návsi asi hřiště nebude, přesuneme někam jinam, to je podle mě naprosto nesmyslné. Krom toho tam zůstaly samozřejmě nějaké lavičky a nějaké další prvky, takže pokud si budou občané nadále stěžovat, že na těch se lavičkách nedejdu, že sedí nějací lidé a hrajou si tam s dětma, tak je taky přesuneme pryč. Já to přiznám se tak nerozumím. Je to úplně stejné, jako tím, že jsem tady už docela dlouho, tak si některé věci pamatuju a mám tady jednu občanku, maminku, která mi před 20 lety psala, že chce před barákem dětské hřiště s pískem, protože má malé děti. Po 4 letech mi psala dopis, že ten písek, že to není úplně optimální, že tam chce hřiště pro starší děti. Po dalších 4 letech mi napsala, že by bylo dobré, aby tam byl skatepark, protože ty malé děti tam dělají akorát bordel a je potřeba, aby tam byl skatepark. A teď po těch 20 letech mi píše, aby to tam nebylo nic, protože tam děti řvou. A to je prostě úplně stejný, vy musíte nějakým způsobem vyvažovat. A tady já říkám, až to bude sedět vy, možná to uděláte líp, já tomu rozumím. Ale tady se to nepovedlo, odsunuli jsme to jinam, protože ti konkrétní lidé, kteří tam bydlí, s tím měli problém. A není to hřiště, které by bylo využíváno. Jiná věc by byla, kdyby na Praze 13 nebylo žádné dětské hřiště. V každém rondelu máte několik dětských hřišť. A tady se ukázalo, že je to prostě problém. Že to způsobilo problém, kdy těm lidem to opravdu hodně vadilo, tak jsme se rozhodli, že to prostě posuneme. Zastupitel za nás. Já bych chtěl říct, že jsem se tím docela důkladně zabýval, protože samozřejmě, že jsem zaregistroval ty hlasy, které jaksi usilovali o to, aby to ještě bylo zachováno. My jsme si tam byli podívat i v době, kdy tam jsou ty děti, to terénní šetření, které normálně běžně třeba nechávám odborníkům, tak jsem osobně se to zúčastnil. Skutečně ty jarní prvky dělali hluk takový, že v zásadě za to tam v těch přilehlých domech nebylo reálný vůbec existovat. To, ono se to nezdá, ale skutečně to bylo to hodně. A hlavní věc je ta, že jsme vyhodnotili tu situaci ve vztahu k tomu, že nejbližší velmi pěkné hřiště je 80 metrů. Slovy 80 metrů, to znamená několik kloků. A na ty hřiště chodí lidi z přilehlého sídliště, tam v zásadě na to svých místích, jestli tam někdo má děti, tak to jsou jednotlivci. To znamená, že já chápu, že tam chodili maminky ze sídliště, snažíme se vyhovět tak, aby měli možnost na hřiště chodit a s dětma si hrát, ale tohle to opravdu nebylo až zas tak kruciální problém, protože to nejbližší hřiště je takhle blízko. Druhá věc je ta, že já bych se vyjádřil ještě k těm částkám. Pochopitelně, že tak velmi změněná částka, zároveň i tu novou instalaci. To znamená, že samozřejmě, že něco stojí, když se to odmontuje, převeze a instaluje se to někam úplně jinam, kde se to zase musí předělat. Takže samozřejmě, že tady nějaká částka byla, nicméně já rozhodně to nepovažuji za nic, co by bylo úplně špatně, protože zkrátka to, že jsme chtěli, aby tam byl koutek, aby tam bylo hezké, v zásadě se to povedlo a ty řeči o tom, neříkám, že se to řekl vy, ale to, co dělal na některých sociálních sítích, kde jsme zrušili park a tak dále, to je přece smysl, ten park je tam normálně dál. A ten herní prvek skutečně nebyl to pravé v tom místě, takže jak už říkal pan starosta, prostě tak toto je. A já bych ještě rád docela, tady pan starosta mluvil o tom, jak mu jedna paní psala, co kde, tak já mám krásný příklad člověka, který hrozně usiloval o to, aby jsme mu udělali, to s tím nesouvisí samozřejmě, ale aby jsme mu udělali zpomalovací pruhy před barákem, protože mu chodili děti do školy, v moment, kdy mu děti dospěly, tak názoval, že jsme jeli, že tam je zpomalovací pruh, že tam brzdí auta, že mu to dělalo před barákem. Prostě je tohleto problém, že si za to musí skutečně vyvažovat a pečlivě se přihlíželi k tomu, že tohle hřiště opravdu hodně blízko
hřišti, kde ty maminky úplně bez problémů můžou chodit, a to hřiště tam naprosto pozorovat. To je problém informo, a možná se asi tématu, nebo kde se do tématu různé, asi paní odkudla, ta Pavlova, prosím. Já bych jenom k tomuto tématu ráda říkala, že jsme ten problém s pozemkem Kranice projednávali mnohokrát i na výboru kontrolním. S tím, že ten pozemek je opravdu komplikovaný, nejprve jsme řešili přesně ty slepice, pak jsme řešili hluk z toho dětského hřiště. A chci říct, že vlastně toto řešení bylo vlastně jediné, které se zdálo smysluplné a ze strany teda z jiných stran nepadl žádný jiný návrh, jak to vyřešit. Děkuji za doplnění za kontrolní výbor. Ano, vím o tom, že na kontrolní výbor se to dostalo, že tam projednalo, takže děkuji za doplnění. Dále pan předseda Mucela se hlásí, prosím. Dobrý den. Já se pamatuju, zrovna na tomhle kontrolní výboru už jsem byl a řešilo se, že majitel té nemovitosti přilehlé tamto hřiště nechce, protože už předem ví, že by mohly vznikat hlukové emise, které budou snižovat kvalitu jeho života a jeho nemovitosti. No a my jsme, a bylo to přistoupeno tak, že to je notorický stěžovatel a že pokud jako na nás nemá žádnou legální páku, jak zabránit vybudování hřiště, tak tam to hřiště uděláme. No, ale aby jsme se vyhli úplně největší blamáži, tak kontrolní výbor, jestli mě paměť nemaká a mě nemaká, já jsem ještě mladý, uložil starostovi městské části prověřit, zda je to právně v pořádku, zda nebudou vznikat žádné emise a zda nemůže dojít nějaké žalobě po vybudování toho hřiště. Takže jsme předem věděli, že je to problematický a stejně jsme tam to hřiště udělali a pak jsme ho přesunuli. Takže já nevím, jestli tohle to je úplně rozumný přístup. Když bych se na to podíval čistě právně, tak na pohledu je to klasická nedbalost, či nejmenším. A řečeno čistě lidské, jak je to šlendrián. Samozřejmě, že to není pravda, protože my jsme to hřiště zachovali, protože hřiště tam je. Vzali jednu aličku a instalovali někde jinde. Teda aličku, pardon, tohle gloulačku a nějaký jedný prvek. Prosím vás, to není přesunutí nebo zrušení hřiště, které se vybudovalo. Což jsem říkal, myslím předtím, já opravdu tomhle tomu nemám co dodat a na invektivy věkové ani se dostal, že mám znamená jako vadiku. Jo, a dále se hlásí pan zastupitel Koudelka, prosím. Díky. Já bych chtěl říct, že hřiště se samozřejmě přesunulo, protože vzhledem k tomu, že tam nezbyly žádné herní prvky, tak to, co tam zbylo, hřiště není. To je vlastně nějaký parčík, je tam lavička, je tam trávník. Fajn, ale těžko to můžete říkat hřiště. A jak se tady zmiňovali vlastně ty případy toho, kdy ty občany mění názor podle toho, jak jim to zrovna vyhovuje, nevyhovuje, to je samozřejmě má tam prostou pravdu. Takhle to samozřejmě u lidí je. Ale právě proto se očekává, že městská část, když se rozhodne do něčeho investovat, tak si tu lokalitu prověří, udělá si odhad toho, jestli má smysl tam tu věc dělat, jestli to není pouze hlas nějakého jednoho občana, který tam něco chce nebo nechce, ale vyhodnotí si, jestli ta věc v tomhle případě toho hřiště v té lokalitě vhodná, jestli okolí není prostě jiné větší množství hřišť, takže to je zbytečné ho tam stavět, je to zbytečný náklad ho stavět i tam, kde už jich je dosahu dostatečné množství, anebo naopak, jestli tam není nějaký problém s tím, že přesně to bude nějakým způsobem rušit. Když znovu se vrátím k tomu, že je to na návsi a tam se dá výrazně očekávat, že tam prostě bude větší ruch, než když si ten člověk uřídí domeček někde na konci obce u lesíka. Ale právě proto by městská část prostě měla rozhodovat na základě nějakých objektivních kritérií toho, jestli tam ta věc je nebo není potřeba. A tohle zcela očividně nedošlo, protože buď toho se městská část rozhodla, že tam to hřiště je potřeba, postavila ho tam, tak se zatím má stát. A nebo se městská část prostě měla na začátku říct, ne, tady by to hřiště rušilo z nějakých objektivních důvodů. A tudíž tam tu investici vůbec neměla realizovat. Pane šéfe. Slovy pana prezidenta, pane zastupiteli, jen hlupák nemění své názory.
tady jsme prostě zjistili, že se to nepovedlo. Já vám říkám prostě, co chcete, co navrhujete? Já říkám, že se to nepovedlo. Co chcete víc? Ale není to tak, že bylo přesunuto celé hřiště. Prostě ta klouzačka tam dělala takový bordel, že ty lidi, kteří tam bydlí a denně tam žijí, s tím měli problém a 80 metrů od toho je další hřiště. Víc, já nevím, co víc mám udělat. Zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Vy jste tady uznal, že se stala chyba. Rozumím, když se stane, chyby se stávají, jsme lidi. Padlo zde, že 80 metrů dál, je hřiště jiné, ale to už tam bylo předtím. Takže tento argument už byl předtím, je stále a přesto tam hřiště vzniklo. Stala se chyba. Důležitá otázka do budoucna, ale zní, jak zamezit, aby se takováhle chyba opakovala. A já se zároveň můžu ptát, nestalo se to proto, že tam byl postaven nový dům, tedy nová výstavba, a to přispělo k tomu, že se neočekávalo, nebo že se neočekávalo, že bude někdo postižen tím hlukem. Mohl bych se zabývat tím, za jakých okolností tam ta stavba vznikla. Ale to už asi nemá cenu. Děkuji. Pan zastupitel Koudelka. Díky. Já doufám, že se tady budeme nějak dlouhodobě vracet k tomu, aby jsme tady citovali pana Miloše Zemana Prvova. Ale co jsem chtěl říct je, že vám už jenom odpovím na tu otázku, co chtěli, aby bylo jinak. Já očekávám, že městská část si bude prostě u svých investic odhadovat ty věci na základě potřeby a nejenom podle toho, jestli je zrovna potřeba se vyfotit u nově otevřeného dětského hřiště. Musím říct, že u tohoto hřiště teda rozhodně mojí fotku nikde nemáte. Tak, dále do letosové interpelací, hlásí se někdo, nehlásí? Jo, tamhle, pardon, občan. Občan Zeman. Energetická krize sílí, hrozí prakticky hodně zimy následky. Vím, že práce nás si neudělala, ovšem může být velice tvrdě postižená. Času do zimy nezbývá mnoho. Možná by se přece něco málo ještě udělat dalo, aspoň to dílčí změnění. Jak to vidíte, pane starosto? Děkuju. Já jsem nezachytil ten začátek o energii, můžete nebo rovno občanů. Ta energetická krize průse graduje, zimě asi bude hodně zlé. Prvá 13. sice neudělala, ovšem může jít velice šeredně vhodný. Vím, že už dosud není mnoho času a taky například mám mnoho možností, ale čemu se tam jestli nějaké drobné dílčí možnosti by se ještě nedali udělat pro její změnění. Chápu, rozumím, potýkáme se s tím samozřejmě všichni a budeme se s tím potýkat, čili proto jsem zdůraznil při rozboru hospodaření, že budeme vysílat jednotlivé spolky, které budou moc až sportovní kluby a spolky, kteří budou moc uplatnit až do 50 tisíc korun rozdíl v platbách na energie. To je taková možnost, kterou může udělat městská část. Dále samozřejmě necháváme prověřovat v základních školách možnost instalace různých solárních zařízení. Chci říct si podle těch předběžných průzkumů, ona to zase není úplně taková paráda, jak si někdo myslí, že dá na střechu a bude to svítit zadarmo, nebo že bude mít teplné čerpat a bude to zadarmo. Není to úplně tak, jako je někde prezentováno. Ta účinnost je tam prostě různá, takže je potřeba tohle velmi bedlivě nejenom sledovat, ale velmi bedlivě analyzovat. Zkoušeli jsme i tady nechat analýzu na radnici nějakých solárních kolektorů a mimo jiné to vyšlo, že je to nesmysl při dnešní účinnosti a při tomto baráku. Ale na jiném domě to třeba může fungovat lépe. Co děláme? Děláme, a to se ukazuje jako dobrá investice, to znamená změna osvětlení, nejenom na radnici, to se budeme snažit, protože jenom to, co tady nám posvítí, tak dává víc tepla, jsem tady jako dělem.
jo, a ta spotřeba je šílená. Potom zejména základní a mateřské školy právě výměna světel. Topení tam skutečně to máme tak, že buď my si můžeme vybírat, už jsme udělali v minulosti, my jsme udělali kotelny v mateřských a základních školách. V tuto chvíli neodebíráme plyn, ale odebíráme teplo. My od té firmy, která tam topí tím plynem, tak od Veolie bereme teplo, je to pro nás smluvně docela výhodné, nicméně ty ceny na příští rok, které se obchodují na burze již teď, tak se ukazují, že je to opravdu, jako stoupá to hodně, takže budeme oslovovat i jiné firmy, nedělám, ale, nebo takhle. Je spoustu firm typově Bohemia Energy, které vám nabídnou úžasnou cenu a pak zjistíte, že druhý den vám netopí. Chceme zůstávat u renomovaných firem a jinak v minulosti jsme samozřejmě zateplili a vyměnili všechna okna v základních a mateřských školách. Každý může navrhnout, že úspory jsou vždycky a podobně, ale jako musím říct, že těch možností už jako moc není. Kde brát, kolik kliniky jsou zateplení, jo? Mají všechny technologie tak nějak uměrný současným trendům. Ale teď někdy, co ještě, tak zvažujeme možnost tepelných čerpadel a solárů, ale znovu, jak jsem říkal na začátku, není to vše objímající a není to tak, že člověk nebude platit něco za energie. Ale o tom, to bychom mohli rozvinout dlouhou, daleko rozsáhlou debatu na téma energetické krize, kdo to způsobil a podobně. Jo a jinak máme úspěli jsme na fotovoltaiky na školách, tady mi paní místo starostka to doplnila, na životní prostředí ze žádostí, takže to taky budeme chtít realizovat. Tak, pan místo starostka Zeman technicky a pan zastupitel Mucela. Já doplním drobnost, ta saturace těch spolků a oddílů, o které pan starosta hovořil, na náklady vzniklé s nárůstem energie a pronájmu. Ta pochopitelně není cílená myšlená na to, abychom nějak zásadně ulevili těm subjektům, ale zejména proto, aby oni nezvyšovali ceny kurzů a ceny účastí na těch činnostech. Tím pádem ten dopad na občany, naše občany byl co nejmenší. To je cílem, nejsou ty spolky jako takové, ale cílem v tomto případě jsou jejich klienti a naši občany, kde v zásadě za to tím pádem zamezíme tomu, aby nějak raketově rostlo třeba kurzovné nebo poplatky za činnosti, aby to bylo správně. Tak, pan zastupitel Mucela. K těm solárům. Že my samozřejmě nevíme, kde ta situace bude za měsíc a nebo později zřejmě přijde nějaké celoevropské řešení, které s těmi cenami něco udělá. Takže v tuhle chvíli plánovat nějaké solární elektrárny skutečně asi moc smysl nedává, ale kdyby ty ceny energie zůstaly na současných výškách, tak podle našeho názoru a podle toho, co má vypočítáno strana zelených, no tak ta návratnost je dokonce v rámci jednoho volebního období. Samozřejmě já s vámi souhlasím, s tím to kalkulujeme. Jo, ale velmi těžko se odhaduje právě ta cena, protože se to vítr na lidský burze, jak to lítá. Každým prohlášením se to mění, takže není to vůbec jednoduchý. Na druhou stranu ten projekt jako takový, ta cena toho projektu je v zásadě stabilní. Akorát řešíme přesně tu návratnost, jestli prostě za 4 roky se to vrátí, nebo jestli za 20 let. Ale určitě to smysl nějakým způsobem dává. Děkuji. Hlásí se někdo ještě do dotazů interpelací? Pan zastupitel Hrdlička. Díky za slovo. Chtěl bych závěrem za náš zastupitelský klub. Jak vlastně i tohleto zastupitelstvo stejně jako předchozí ukázala, tak jsou věci, na kterých se shodneme. Jsou tady prostě nějaké názorové rozhodče. Já si myslím, že to k tomu patří. Jak jste sám říkal, co člověk to názor. Já bych každopádně, protože to je naše poslední zastupitelstvo v tomhle volebním období, chtěl jménem zastupitelského klubu Zelení a Piráti poděkovat za spolupráci, ať už tady zastupitelstvu, tak
výborech městské části. Vypitujeme, že v rámci té spolupráce došlo k určitému zlepšení průběhu i oproti předchozím volebním období. Přejeme vám mnoho zdarů, ať už vaše počínání bude spojeno se samosprávou či nikoliv. A pokud ano, a pokud budete znova kandidovat, tak za mě osobně minimálně bych chtěl vám poděkovat za iniciativu, protože všichni tak, jak tady sedíme, kdo se politice vlastně na jakékoliv úrovni věnuje, tak víte, že to je práce zodpovědná, nelehká a často nevděčná, protože, a proto to tady z více stran také opakovaně, prostě co člověk to názor, není člověk ten, co se zavděčí lidem všem, jak říká klasik, a prostě bez, pro dosažení nějakých jako hmatatelných jako výsledků, ty kompromisy třeba jsou, není to lehké, díky všem za mě osobně opravdu, kdo do toho jdete a tu iniciativu fungovat v samosprávě, i když to není vždycky lehké máte. Takže ještě jednou díky za náš klub, je za mě osobně a věřím, že některými nás předám. Díky. Pane zastupiteli, já děkuji za tato slova. Já teda musím říct, že byť jsme se často i mezi sebou neshodli, tak nikdy naše útoky nebyly osobní, což je podle mě strašně důležité, kdo má možnost srovnání fungování jiných zastupitelstev, tak myslím si, že i díky vám vždycky ta zastupitelstva probíhala korektně, byť jsme se na všem neshodli. A za to bych chtěl moc poděkovat a chtěl bych poprosit všechny, aby ve volební kampani, která teď bude probíhat, asi se tady nějak jako budeme potkávat, abychom si nevykopali příkopy za ty tři týdny necelý, který budou, které potom nebude zahrnout. A mimo jiné to neplatí pro vás jako zastupitele, protože vás si vážíme, jste korektní, ale zejména pro jiné politické strany, které chtějí kandidovat, což je samozřejmě v pořádku, ale rozhodně nepřináší nic osobní invektivy, které potom dělají velký problém při povolebním vyjednávání. Občas se zkusme zamyslet, vydechnout a chovat se k sobě slušně, protože pak se budou chovat slušně i ti lidé, kteří bydlí tady okolo nás a my jsme ti, kteří dávají jakýsi vzor toho, jak se lidé mají chovat. Já vám za to moc děkuji. Jsem rád, že jsem mohl s vámi prožít toto volební období. Myslím si, že nikdo z nás to tady z 13. nemyslel špatně. Každý na to máme jiný názor, ale rozhodně si myslím, že těch 35 zastupitelů, kteří tady jsou, tak vždycky to dělalo s nejlepším vědomím a svědomím, tak jak zní slib člena zastupitelstva, který jsem předtím četl. Velice vám děkuji, končím dnešní zastupitelstvo a těším se po volbách na shledanou. Děkuji. Thank you.